Kapitola 9. Starý Žalman se udobří. Jednou v neděli odpoledne po nešporách přišel kmotr Havránek k věkovým a usednув ke stolu, zase vytáhl z hřebíčkového svého kabátu rozpečetěný list. Jenže tentokrát se chóry et scholárum rektor tak vesele neusmíval jako tehdy, když mu Strádeský psal, že hledá dobrého sopránistu, a on, kantor, takového neměl, ale výborného. A jako se tenkrát věková lekla, tak i nyní se zarazila. Kmotříček byl vážný a nějak se mu do listu nechtělo. Jíste zlá novina o Františkovi. A opravdu. Strádeský psal věci pro věkovi neveselé. Všude již mnoho hluku způsobilo, jak z nařízení císařského bylo za posledních let mnoho klášterů zrušeno. Byly to na mnoze kláštery mnichů žebravých. Kdož by se nadál, že také dojde na jiné, a to na starodávné, slavné a bohaté, jako byly benediktinské, cisterciácké a premonstrátské. A tu novinu právě Strádeský psal, že běží o klášter, němž došel František tak dobrého útulku. Starost z toho pošla nemalá. Zvláště věková o té neděle to ani smysly nepustila. Co bude z hocha, pustili ho z kláštera? Věděla, že mu zústavičně naříká na obchod a také se hned prohlásil, když kmotr tu novinu přinesl. To, že bude s Frantíkovými studiemi, asi ámen, on, že by toho nevytkl, že obchody na to nejsou a podobně. A matka zase měla jen synka na mysli. Věděla, jak rád studuje, že jde do učení zrovna žhavý a že by byla pro něj zlá rána, kdyby musel nyní všeho zanechati a domů třeba za pult nebo někam do kanceláře za písaře. Proto s náramnou dychtivostí očekávala nějaké zprávy v Prahy. Ale ty nešly. Starý Šulc tou dobou přijel a přivezl také od Františka psaní. Ten byl zdráv a spokojen, o klášteře však a jeho nastávajícím snad zrušení ani slova. Věková se tím velmi potěšila, její muž však zakroutil hlavou a děl. Možná, možná, ale také možná, že hoch nic neví, že jim nic neřekli. A nač by jim to také říkali a je plašili, když mají hoši studovat. V té nejistotě uplynulo několik neděl, až starý Šulc opět se z Prahy navrátil. Hned, jak vstupoval do dveří, list odevzdávaje volal. Pan student už není v klášteře, věkovou zrovna bodlo. Třesoucí se rukou brala synkovo psaní a nežli pečeť rozlomila a do čtení se dala, chvíli váhala. Lekajíc se již napřed smutné noviny. Věk nebyl právě doma. I četla. Psaní bylo velmi dlouhé, na kolika stránkách a obsahovalo množství novin. František psal, jak byli pěkně překvapeni novinou, že je klášter zrušen, obšírně vypravoval o císaři Josefovi a jak se s ním setkal, jaké bylo v klášteře uklízení, o vládní komisi, jak všecko sepisovala a přijímala. O tom, jak v noci skrze kamna putoval do bibliotéky, ani slovem se nezmínil. Ale o tom zevrubně psal, jak byli všichni zarmouceni, jaké starosti všichni měli a on také, ale jak jemu štěstí přálo. Druhého dne přišel zase vládní komisař, jen všecko přejímal a ten odevzdal nějaké listiny Převorovi. Byli jsem náhodou přitom, psal František. Převor přehlédl listiny, pojednou se ke mně obrátil a jednu z nich mě dal. Ta je pro tebe, povídá. A co to bylo? Oznámení, že tohoto půl léta budu mít stipendium 10 krejcarů denně. Císař na mě nezapomněl. Jak řekl, že bude o mne postaráno, tak se stalo. A tak bylo po nejhorší starosti. Vím, že vám nezbývá a že by vám bylo velikou nesnází na mě platit. A tak chvála Bohu, nebude toho třeba, nebo já se už nějak proklepu. Toho platu není arci nazbyt, ale jen když je to, však já se něco s pomocí Boží přivydělám. Věková, vydechnuvši bezděky, na okamžik ustala. Uvolnilo se jí, veliké břímě jí spadlo ze srdce. Buď pán Bůh pochválen. Hoch zůstane v Praze, nemusí ze studií. Chopila se opět listu, aby dále četla, v tom však ozval se venku z krámu věkův hlas. Zněl prudce, hněvivě, co se jen stalo.
Nešli však došla ke dveřím, byl tu patrně valně rozhněvaný. Blázen bláznivá, to je rozum, to je nápad. Volal už ve dveřích. Co se stalo? Co pak nevíš? Je tu Schulz, však si s ním mluvila. Mluvila, přivezl od Františka psaní a ochotně mu je podávala, domnívajíc se, že tím bouři poněkud stiší. Ale muž se jen utrhl a znovu spustil. Nyní teprve vyrozuměla, že se hněvá na Františka, z jehož listu se tak těšila. Věková byla jako uvidění, cože se přihodilo, cože František vyvedl. Sama však úžasla a muži se nedivila, když na její otázky vedli krámem a pod sínkou ven představení, když stál dosud vysoký povoz s poodhrnutou plachtou. Pojď se podívat, jaké pěkné zboží nám náš rozumný synáček objednal, volal rozmrzelý kupec. Ukazuje dovnitř vozu na několik velikých beden a pytlů. To je vzácné koření, pokračoval, tuze vzácné samá učenost, za 60 zlatých. Haha, kluk bláznivá, co si to jen myslel? Věk zpočátku o tom zboží nechtěl ani slyšeti, když mu Schulz pověděl, že to jsou samé knihy. Nechtěl jich přijmouti, že nic takového neobjednal. Posléze však přece, když se trochu skonejšil a žena mu domlouvala, povolil a bedny a pytle u věků složeny. Zatím matka odběhla zase do světnice, aby synovo psaní dočetla, jistě se domnívajíc, že tam bude přece nějaké vysvětlení stran těch knih. A bylo, František o knihách vypravoval. Když vládní komisař chtěl bibliotéku převzít, žádal na převodový katalog. Uslyšel však, že žádného není, ale byl a dobrý, psal František v závorce. Sám jsem jej pomáhal psát, když ho neboštík páter Matyáš znova zakládal. Vládní komisař však katalog chtěl míti a poněvadž z mnichů žádný se neuvolil, že ho sestaví, přijal nabídnutí Převorovo, jenž mu choravistu věka k tomu doporučil. A tak sepisoval František, maje po ruce úředního sluhu, katalog bibliotéky. Když za několik dní byla tato práce skončena, přišel komisař s bibliotékářem univerzitní knihovny, jen si pro ní vybral, co chtěl a co se mu zalíbilo. Ostatek, a bylo toho hodně, chtěl vládní komisař Židovi prodati. Nevíte, jak mě těch knih bylo líto, psal František. I pomyslel jsem si, což, pan táta je kupec, a kdyby na nic, ty knihy na kornouty budou dobry. A byly tak laciny, nače Židu nechávat? Zeptal jsem se tedy komisaře, zdaliž by mě je neprodal. Divil se arci, ale pak, protože byl se mnou spokojen, řekl mě, že těch knih je 10 dobrých centů, ale že mě je přenechá za 6, jen abych peníze sehnal. Inu, ono to bylo, nejmilejší rodiče, dosti nesnadné, ale přece jsem je sehnal. Něco mě půjčil Strádecký, něco hospodský, u něhož vždycky starý Schulz stojí. A tak jsem těch 60 zlatých přece sehnal. A tak si myslím, že jsem nechybil, neboť ty knihy za to stojí i na papír. Je jich tam tuze mnoho, kterých je na kornouty škoda. Kdybyste je mohli tak někomu prodat, bylo by nejlépe. Škoda přeškoda, že si jich nemohu sám nechat. Starý věk spustil na novo, třebas, že ne tak sprutka. Pak nastalo knih vybalování a rovnání. Všichni žasli, co jich jest, jak živých tolik neviděli. A jak byly mnohé veliké a hrubé jako misály, a jak pěkně vázány se hřbety i zlacenými a červenými ořízkami a se zlaceným erbem klášterním na svrchní desce. Nejen z celého domu, ale i ze sousedstva chodili se lidé dívat na tu spoustu knih. I pan páter přišel a pak také pan děkan a oba si vybrali hromadu knih a zaplatili je tak, že byl věk spokojen. Ten nyní na roztrhání nijak nekvapil, nebo po návštěvě děkanově nabyl přesvědčení, že František tak nemoudře nejednal a pojal naději, že z těch knih málo kornoutů nadělá. Nezmýlil se. Po panu děkanovi, jak se všecko dostalo do hlasu, přišli faráři z okolí a lesu ze studovaných. Knih očividně ubývalo a když nastávaly vakace,
bylo jich v komoře sotva několik. Za to již Schulz dovezl do Prahy 60 zlatých, aby František splatil dluh, a ze strženého zbylo skoro ještě jednou tolik, což, jak Věková navrhla, stranou uloženo pro Františka, aby měl příspěvek na studie, když si to vlastně sám vydělal. Žně nastaly i prázdniny. Věková dychtivě očekávala svého syna, který letos dokonal studium gymnaziální. Těšila se na něj, ale také v duchu se starala, jak bude dále, a nemohla se toho dočekati, až ji šíře vypoví, jak bylo s klášterem a s novým jeho nynějším bytem, jak vystačil a jak se měl z 10 krejcary denně. V tu dobu, kdy Věková syna radostně na uvítanou objela, těšíc se tomu, že dobře vypadá a nějak vyrostl, kdy naslouchala jeho vypravování, jí a otci svěřil se i s noční cestou Kamny, dočkal se starý žalman neobyčejného překvapení. Staroch poslední dobou čím dále tím méně vycházel ze své sedničky, kde stěny ještě více zežloutly a staré hodiny s divokým kivadlem ještě více zčernaly. Zdálo se, že se lidí ještě více straní, ač se mu stran víry uvolnilo a nemusel se ohlížeti po úřadech. Snad jej tu zde rozprčila zlá vůle, kterou mu mnozí dali najevo posměšky nebo drsnými slovy, když se po vydání patentu přihlásil ke své bývalé a svých předků víře. Sešel za ta léta. Chodil volněji, nahrbeně, líce měl jednu vrásku a obočí nad zapadlým zrakem bylo jako houšť. Ale pracoval dosud, sám si vařil a obstarával všecku svou domácnost. Ovšem na letčem to bylo viděti, jako na černé podlaze, na zašlých stěnách, na hrubých stezích jeho zprávek. Zasmáti se ho nikdo neviděl, ale zpívati ho leckdy zaslechli. Zpíval třesoucím se hlasem slabým ráno a zvečera. Byly to pokaždé vážné, pobožné písně nebo žalmy. Tak jednou v neděli ráno, bylo o žních a tuze krásně, prospěvuje si pobožnou píseň starobratrskou, přistoupil k oknu, hledícímu do zahrady, aby zalil z lněného čbánku muškát a mořskou cibuli, které tam pěstoval. Rostliny však dnes vláhy nedostaly. Postavil ti žalman čbánek náhle na lavici a nechav všeho, otevřel okénko a sáhl ven na dřevěný jeho polštář, kde ležela tlustá kniha tmavohnědé koži svázaná. Otevřel ji, nahlédl do ní a chvatně ji prohlížel. Vnitřek listy obracel, na přídeští dlouho hleděl. Pak bez děky sklapnu v knihu, oči do výše obrátil, jako by nebesům děkoval. Obličej jeho všecek oživl, oči se vyjasnili. Chvatně usedl ke stolu na starou židli s vyřezávaným lenochem a opět starou knihu přehlížel. Je to ona, ano, je, stará Bible, kterou měl rod jeho po několik pokolení. Tu ty rudé a blankitné iniciálky, tu ty obrázky hrubé dřevority, tu ti židé ve škorních a beranicích nesoucí obrovský hrozen, tu bojovníci Saulovi s husickými pavézami v brnění a v něm také Absalon, jejíž rytíři jako na turnaj jedoucí kopími probodají, a tu Holofernes a Judith a na Holofernově staně nade vchodem český lev a pod ním nápis Stan Holofernův knížete. Ano, ano, staří, milý známý. A tu na přídeští. Tam starochův zrak tkvěl nejdéle a četl, jakoby poprvé, vážně, s pohnutím od zhora dolů vybledlé, to písmo několik raduk, zpočátku dosti uhledné, čím déle však drsnější a hrubější. To psali ruce jeho předků, to čítávali nejedny oči, a nejedny oči také plakali nad touto starou knihou, hledající v ní útěchu, nebo když pravice zaznamenávala smutnou zprávu na paměť budoucímu rodu. Tu byla celá historie jeho rodu, stručná sic, ale mluvná. Jan narodil se léta 1632, umřel 1650.
Mandaléna se narodila 1635, Anna se narodila léta 1640. Václav se narodil léta 1645. Léta 1642 z dopuštění Božího od hroma Nejřímu Žalmanovi s mnohým nábytkem zhořelo. Václav Žalman léta páně 1678 oženil se. Pán Bůh rač dáti, aby spolu ve víře v lásce přebývali a po smrti života věčného dosáhli. Léta 1696 umřela manželka Dorota. Pán Bůh račí milosti v býti. Léta 1702 umřel mu otec náš Jiřík Žalman ten úterek po svatém Havlu. Pán Bůh rač mu dáti lehké odpočívání a slavné z mrtvých vzkříšení. Léta 1703 já, Václav Žalman, oženil jsem se. Pán Bůh rač dáti, abychom v víře a lásce spolu do smrti přebývali a po smrti života věčného v království nebeském dosáhli. Léta páně 1705 narodila se mě Kateřina jmenovitě na Boží narození. A tak dále, ale něco nového tu také zhledal, tomu však nerozuměl. Bylo na prvním listu připsáno cizí, vypsanou rukou, literou latinskou, Hic liber est Venceslae Žalman Dobrušče, sublatus ei partim ob errores intus contentos et maxime ot eius posseosoris, alios defectus in fide catholica a o 1775 P.H. Schmidt. Staroch dočetl zprávy, o nichž myslel, že jsou na dobro ztraceny a pro něž také tak velice želel staré Bible. Dočetl ty prosté záznamy rodinné kroniky a ještě tam hleděl v zamyšlení ruce mají na Bibli spjaty. A teď mu také napadlo, nač ve zmatku, překvapení a radosti zapomněl se prve sám sebe otázati, kdeže se Bible tak z nenadání vzala, kdo položil ji na okno. Večer tam nebyla, to ji tam někdo dal v noci nebo záhy z rána. Ale kdo? Vstal bez děky, aby se k oknu podíval, nenajde-li nějaké stopy. Ale sotva, že krok učinil, už se zastavil. Ve dveřích, hle, jaký svěží panáček, útlý a štíhlý, jasného pohledu, veselé tváře, v modrém pěkném kabátě, ve vyšívané vestě, u rukávů kadličky bělostné, jako z cukru, a přesky na střevících sebo jen svítí. Stál ve dveřích již drahnou chvíli a pozoroval, a on ho samou radostí a samým překvapením ani neviděl, ani nezaslechl. Žalman nejprve ho nepoznal a pak nechtěl očím věřit. Ale přece je to on, František sousedův student. Staroch byl v rozpacích, co tu, ale hned se mu myhlo hlavou. Nevěda se ohlédl po Bibli a s ním upřel zrak na mladého, slečného studenta. Teď už smím k vám, není-liž pravda? Ptal se mladý věk vesele a pokročil ode dveří. Ano, ano, on tu Bibli přinesl, proto přišel. Stařec byl dojat, brada se mu třásla, až konečně vyrazil. Ty, Františku, oni, dodal, opravuje se, nechtěje panu studentovi tykati jako před léty a podával mu ruku. Jsem rád, strýčku, tak František Žalmanovi říkával. Jsem tuze rád, že jsem se té knihy dopídil. Kvůli vám, je vám jistě tuze milá. Tuze, tuze, milý hochu. A zase se staroch odmlčel pohnutím i rozpaky. Počaloť se mu svědomí ozývat. A kvůli sobě jsem také rád, strýčku. Mladý věk pokračoval. Neboť teď se nebudete na mě zlobit ani na maminku, dodal volněji, tázavě. Hochu, hochu, co jsi, ale jak, prosím tebe, nemluv, to se ví a jak jináč. Co jsem měl si myslit, omlouval se staroch. Umlkl a zase překvapením. Ozvaliť se na síně kroky a hle, ve dveřích sama studentova paní máma v nedělním kabátku z varhánky se zlatým čepcem na hlavě, hedvábném fjertochu, tak, jak šla zraní.
Tak si to už Františku vyjednal, volala už na síni. Dej pán Bůh dobrý tro, sousede. Už jsme dávno spolu nemluvili. Uvěříte vy teď, že jsem já tenkrát nic neudala? Věková, jdouc zraní, stavila se tu jen na skok vědouc, že jí František už cestičku k Želmanovi vyšlapal. Odešla záhy, sama však ohlašujíc, že přijde zase, až jen bude mít i trocha pokdy, je prý tuze ráda, že se dorozuměli, poněvadž jí zlé domnění starého přítele nebožtíka dědečka tuze hnětlo. Žalman byl také rád, i že došel své Bible, jejíž latinský přípisek Františkem vysvětlený nic ho nemrzel. A že se všecko vysvětlilo, že se neklamal ve Věkové a jejím synku, kterého mýval tak rád. Žasl a divil se a pánu Bohu děkoval, že tak divnou cestou nabyl nejmilejší své knihy. Vypravoval František o zrušování klášterů a jejich bibliotek, o tom, co bylo a je všude starých knih na prodej, co znamenitých a vzácných spisů židé zašantročili, nebo kramáři roztrhali na kornouty, i o tom, jak náhodou přišel ke svému kolegovi jednomu a zahlédl u jeho pána, u něhož bydlil, byl to krejčí, starou knihu, v níž si děti obrázky ukazovali. Tuže on, milovník starých knih poznav, že je tu ze stará, chtěl se na titul podívati. A tam, že zahlédl písmo na přídeští. A to mě hned všecko povědělo, že je to ta kniha, kterou jste pokradí čítával a na kterou jsem se tajně tudy tím oknem díval a pro kterou povstala taková mrzutost. A kde, prosím tě, kde jí ten krejčí pořídil? Byla z dominikánského kláštera. Když ho zrušili, přišla do prodeje a ten krejčí ji koupil od žida. Ale že ji dominikáni nespálili, já myslel, že se všechny takové knihy spálily. Většinou, ale mnohé si také nechali. A tu pověděl František, jak se o tom sám přesvědčil u benediktínů. Zvony venku hlaholily, zvouce na hrubou, a mladý věk meškal ještě u Želmana, ač chtěl jíti na kůr, aby k motrovi o hrubé vypomohl. Líbilo se mu tu v té jizbě, ač se mu zdála menší a nižší a pustější, špinavější než přes lety. Líbilo se mu vlastně u starého Želmana. Dětská náklonost má hluboké a pevné kořínky. Kolik let už tu nebyl? Prohlédl si všecko, vypravuje přitom stručně o svém pražském pobytu. Díval se okénkem ven na zahradu, na její ozářený trávník, na ovocné stromy, na starou olši u potoka. Bylo tu tak ticho, klidno a teď, když starý Žalman se obveselil, zvláště pěkně. Z toho měl největší potěšení. Staroch všechen oživl a nemohl se dosti vzpamatovat. Když pak už dávno odzvonili, malým a kázání se jistě chýlilo ke konci, odcházel Věkův student od Želmana. Jemuž rád slíbil na jeho pozvání, že přijde za zbrzo. A přišel i přicházel a rozuměli si teď lépe, nežli před lety. Starý Žalman mohl si nyní porozprávit o knihách jindy zapovězených, o vážných věcech svého přesvědčení a nebylo mu se obávat i útržků nebo posměchu jako začasté od sousedů. Svět se mění. Staroch nejednou zvolal nebo si v duchu pomyslel. Už není takového stíhání, jako bývalo a nebude. Když tak mocní lidé jako císař jsou takového mínění a také lidé učení, tak už nikdy nebude jako bývalo a jistě bude ještě líp, až taky ostatní prohlédnou. Buď pán Bůh pochválen. Mezi ty učené počítal především Věkova studenta. Před ním nahlas vzpomněl si několikrát na svého syna, povzdechuje sobě, že to nepřišlo dřív, že nevydali ten patent dřív. A jindy, ubohý hoch, ubohý Václav, kde ho je konec? Studentovi bylo po každé starocha velice líto. Nejvíce však byl dojat, když Žalman rozvázav jednu obšírně mu vypravoval, jak byl stíhán, jak ho odsoudili k obecné práci
a zvláště, jak mu z trestu násilně odvedli syna na vojnu, že se nechtěl vzdát svého přesvědčení a jak se on se synem rozloučil. Staroch se všechen přitom rozčílil, oči mu zahořely a prudce promluvil o té do nebe volající nespravedlnosti a bezcitnosti pánů. Ale pak, jakoby ochabl, svěsil hlavu a když se ho František dále na Václava vyptával, potřásl starý soused hlavou a pozdechnuv pravil. Jakoby do vody zapadl, strčili ho do uherského regimentu a poslali dolů někam na turecké hranice. Jednou jen jsem dostal od něho psaní, tu zde naříkal. Pak jednou ještě vzkázání, však mě vyřídil Josef Jarolímův, co byl také dole, ale jen na čas. A ten se s Václavem náhodou viděl, ale jen nakrátko, protože museli zase dále mašírovat a víc už nic. Bez toho je Václav už na pravdě boží. Tam dole je tuze nezdravo, samá bahna, nebo zůstal chudák někde v ohni.